Ahoj, děti! Strana nadepsaná R1 je zakončena pátým cvičením, které vypracujete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a ještě interaktivní cvičení na vás také čekají. Dejte se do práce! Máte hotovo a já se chci zeptat, kdo nezapomněl přečíst zadání? Výborně, je vás hodně. Připomenu, říkej, přečti a označ, čili dej do oválu. Takže řekneme si, co je tady na obrázku. Vy mi radíte rybíz, rybíz, ry. Slabiku ry, jsme dali do oválu. Racek, racek, ra. Ale krátce, ne rácek, racek, ra. Další. Růže, růže, rů. Dlouhé. Rybář, rybář, ry. Tak to je moje řešení. Já si myslím, že ho máme dobře, ale vždycky raději ještě kontrolujeme. Rybí s ry, ra, růže rů, rybář ry. Tak zkontrolováno a slibovaná interaktivní cvičení. Poslouchejte. Kuře. Kolega říkal, kuře. Vy si to rozdělíte na slabiky, kuře a tu první slabiku. Aha, ano, poznáte a zvednete pastelku. Kůře, ku. Dárek. Dárek. Dá. Racek. Racek. Ra. Domino. Domino. Do. Jeřička. Ježička. Ji. A ještě. Kolo. Kolo. Ko. Je vidět, že vám to jde. Tak se podíváme ještě na toto interaktivní cvičení co je na obrázku, rozdělte na slabiky a nadiktujte mi první slabiku po písmenech. Mm. Ru, jako rukavice. Ra, jako raketa. Hm, <tým> zase, Aha, kde je A? Tady. Ra jako racek. No. Aha, slyším dlouhé. U, rů jako růže. Kde je A? Tady. Ša šachy. Ší, šípy. Ká, káva. Teď je to samá dlouhá slabika. No, tohle nebude dlouhá. Ku, jako kukačka. A ještě jedno, dobře. Jejej. Jej. jej. Kdo si vzpomíná na tenhle hudební nástroj? Mhm, mm dudy. Du. Výborně. Takže já si myslím, že jsme dobře procvičili první slabiky slov.